Ale všem a vítám vás u svého dalšího videa ze hry World of Tanks. Dneska tady máme airplay se Škodovkou T25, československým šeskovým standardním metkem, co má zásobníček. A jo, druhý týden v řadě, co jako mělo být tak nějak volno, když jsem si měl soustředit na kampaň, tady mám replay. Nicméně jako protože jsem měl tak jak... Prostě jsem prý v pání kampaně hrál, byl cevička. Tak se mi povedala i tahle ta bitva. Tady se Škodárnou, českovou. A hrál jsem ji z jediného důvodu. A to protože víme, že v peči 1.14, nebo jak se ten peč bude jmenovat, přijdou československý těžký tanky a sedmička bude zkoumatelná z právě 6. týru, takže jsem si tady připravil expíky a podobně. Posádku jsem trošku podělal. Jsem zbytečně vyhodil 800 goldů z okna. Když jsem tam chtěl dát českou posádku, jsem udělal prostě chybu. Sice mi chybí dvě ženský, ale ty přijdou teďko z klanovek, budu mít. Nicméně tady vidíte, že jsem měl krásně hned na DE1 a začal jsem dělat dřevo rubáka. Samozřejmě takže je to tady krásně úplně špatně. A podobně. Nepřidal se utopil. Ty vole, dobrý start. Já se skválně kouknu na svůj YouTube kanál, zatímco tady uvidíte ten gameplay. Aha, máme tady Čína, Itálie, Francie, Marky, Britové, Československo, tak to je ono. Jo, dělal jsem tady na to recenzi na tenhle ten tank v dubnu 2016. A tady je prostě jako jsem to hrál, ale nikdy jsem s tím tankem nedostal M-ko. Rozhodně není špatný. Tady vidíte, že to hraju poměrně safe. Jo, že vidíte, že tady čekám křoví a čekám, co se stane. Tady je spolu 28, za náma ještě kempí jedno TD, pak je tady Gra, samozřejmě Mr. Rudej Tiger, tamhle je na bázi, co má 5000 bitev a 116 V8, tak jako krásně namávkuje na bázi. Místo toho vyhrál. Já si říkám, že jsem si po dvou minutách, co jako se tady nic nedělo, jsem si říkal, že možná zkusím jako hrát tady ten hrát víc. Asi něco zahraju. Snad. Povede se mi tady na spadlý šutry. Ale jinak nic moc. Rozsvícuje se jak panter, co sem jede, což jako pro mě není úplně něco pozitivního, jinak co se týče dělička, tak vidíte 1.33 mezi nábojema, přírený zásobák a 110 pene. Ne, 110 poškození, 132 pene. Na goldu je pene 182. Hečka má staty 175 alfa, 38 pene. Tak tady bohužel hledám 29, která je za zdí. Ne, úplně nevím, co vymýšlím, ale budiš. Máme levko, takže jsme měli mít drobnou výhodu nad nepřítelem, tak čekám tady na Izeita, ten píkuje, míjím, dávám a dávám. Bohužel, jedna rána mě podělala, mohl být mít dvě HPčka nebo ideálně být mrtvej. A já si říkám, jako co budu dělat, jako očivně prohráváme oboc HPček. Jež, už 1200 HPček je dost. No a tady svítí JP. Dostávám od Terky, JPčko mi dává na šestinu pás. Při jízdě na automatiku se mi povedlo dát JPčkovi jednu ránu aspoň. A zajel jsem semka, kde jsem teďko v poměrně deep shithole. 1.6 score, to nevypadá dobře a jako kolem mě je spousta nepřátel. Kdyby jsem zůstal tam, tak bych možná něco mohl zahrát. A teď si říkám, jako co budu dělat tady. Tady jsem tak trošku v prdeli, mi přijde. A si říkám. Grill mi dává. Jako tady couvám KBčko, jedna, druhá, třetí, jsem se snažil o nějaký engine fire, bohužel nevyšlo. Vím, že bych neměl mít vidět pro ty dva, já si to kontroluju. Tak teďko je mi jasný, že tady pojede ta Terka, jo, takže jedna rána, druhá rána, aim úplně na hovno a pozor, vyjíždí KV85. KV85 je těžký tunnel vision. KV85 stále netuší, když má jeden znak na tom tanku, i když to není dost tak těžký. Naštěstí styk krásně dává klip.
a spoluhráči ho dodělávají, stáhá 78 a ten M10 RBFM. Tyhle, tenhle ten zvuk, když to když při, je posádka ochromená, to je hrozný. Vidíme, že KV2 jako to nemá dobrý, protože náš tygr se probral. Náš červený tygr se probral a nakonec M10 zabíjí a vidíme, že tady náš slavný tygr červený se probral a ztratil do zápeče. 7,47 sekundy je real time. Bohužel tady nemám plný dohled, vidíte tady, jakou mám posádku, tady ví, že řidič a radista nejsou dobří, nic, že to je to prostě posádka, co jsem vyhodil za ně goldy. Tak JP se tady spotává, spotne i mě, jo, spotnu. No a spotuje mě taky pro TPčko, který mi dává jednu ráno, já vím, že teďko prostě musím jet. Jedna, dva, a je dole. Tak tohle by bylo dobrý. A zase se schovávám před kartinou. Jako si říkám, jak to teď udělám tady s tímhle kamarádem. Tak jsem krásně bez potu přijel semka. A tady dávám, aby mi pomohl. Protože mám mody, tak mi nefunguje tak dobře. Tady to volání o volac a podobně. A jako doufám, že pochopí to moje pingování na minimapu, aby ho objel, aby jsme ho vzali do takového kříže, jo. Nebude to sice úplně ideální. Jsem si zavázan, ty vole. Nebude to úplně ideální crossfire, ale lepší než nic. Takže tady připravujeme flanking manéuver. Vidíme, že škodovka nepřátelská si chce sežrat naše LFH. Já tam pinguju, pozor na to, aby mu někdo pomohl LFH, ale LFH je strašná sviňárna. Bohužel LFH je dole, protože prostě škodovka je škodovka. Nabil jsem si goldy. Tak první prošel horní plát, tohle šlo do věže a další do dolního plátu. Dvě ze tří, není to nejhorší. A jako TPčko, i když není dobrý hráč a má jenom, a je to poměrně nový hráč, tak tuší, že není v dobré situaci. Nevím, jestli vystřelil nebo ne, ale přišlo mi, že ne. Tak tady jsem měl kliku obří, že mi prostě cinknul, bohužel jsem dal jenom jednu. Když se koukneme, co se stalo, tak jako se asi nekoukneme teďko, ale tuším, že to byl strašně nauhlovaný přední plát, kde to byl autobounce úhel. Tak 28, krásně je to tady se mnou sehrála, jako dobrá práce tady mistře tankist 47. Oh, to byla rána od sučka hečkem. Protože Artina by byla vidět, jak letí. Takže víme, že sučko tady někde je a střílí hečka, což jako není úplně pozitivní, ale na druhou stranu je to trošku pozitivnější než to, než kdyby nestřílel hečka, protože to by mě APčko měl jistě na ráno. Takže s hečkem můžu doufat, že mě neprobije a nebudu na ráno. Tak jedu rychle tady kolem toho. Vím, že jsem prostě na ránu, tady odsud mě někde střílel ten grill. Jako tady jedu úplně špatně, jo. Tady kdyby byl někdo ve křoví, tak mě smázne dřív, než já si vůbec všimnu, že svítím. Já jsem měl víc těma křovíma, ale teď už jako jsem se rozděl na ty křoví. A jedeme krásně kupředu. Tak, spotuju Artinu, co se snaží odjet. 360 metrů daleko, nemá šanci. Krásně, je se štěstíčkem, že to neletělo do hajzlu, žádná z těch přístřel. Artina popravena. Jsem zpátky na APčka, že tady není třeba střílet. Je ta APčerka, tady jsem udělal hodně odvážný cross opět. Ale zase tady, kdybych čekal někdo chytře, tak se mě odchytne jako nic. Grill mě spotne, což jako je nepříjemný. Jedna, dvě, tři. Opět zase takový hodně odvážný provedení. Zpátky na goldy, že si říkám, že tady může být 20, která má sice 72 HPček, ale on mě má taky na ránu, takže chci mít jistotu, že já tu ránu dám a on ne. Sučko. On je nejspíš AFK, ale nemám zájem to testovat, jestli se neprobudí a nesmahne mě, jo?
Tak se tady čekám, až se despotnu. To poznám tak, že prostě zmizím mu. A teďko jednoduchý plán. Ho objet, vjet tou hroudou za ním a zabít si ho. Dávám si pozor, abych nebyl na proxy těch 50 metrů. Teď se na proxy tady tohle trošku pručí, ale trošku wigglingu neuškodí, tak a mám ho na kaďák. Pro jistotu tracking. A vidíte, že hraju ekonomicky, takže nabíjím tady zpátky na jeho kaďák APčka. Naštěstí, než 78 stihla přijet a zamířit, tak jsem ho dostal tady. Sučko, a jsem si ho krásně sundal teda celýho. Nějaký, jeli mám mě zvedl čety, tak tady 29 se vrací, je ve stoku, takže bude mít tak 240 alfu, takže bych ránu měl vydržet od něj dokonce. Nicméně tady vyjede 78 se bokem. Ten ho zabíjí. Posílám 78 se chatu. A čudně nestihl přijat čas. Takže tohle byla moje bitvička tady. Moje bitva. A ne. Mě vypadl. Už nemůžu použít free kameru. A teda, no, free cam mod. Takže bohužel, takže tohle byla moje bitva tady se Škodárnou. Jako 3000 nastříleno, 500 na... Pardon za menší íry, co tady asi nastalo teďko. Jak se ty efekty spustily naraz, ty vole, to bylo nepříjemný. A jo, tady to bylo to. Za mě není to špatný stroj, nevím, co jsem... Jo, tady vidíme ten bounce, tady se divím, že tohle není overmatch pro něj. A tak, asi tam 30 mm přesně impactního pancíře a tady tohle. Když se jako vezmeme, že to střílel víceméně takhle, takže to byla autobounce, tak proto mě cinknul. Za mě to není špatný stroj. Není to za mě čirina, jo, jako čirina, co dá za 2 sekundy ty 390 HP stundá dolů a za 8 sekund může opakovat. Za mě jako čiry mám radši, ale tohle má oproti čirině výhodu, že je to menší a pohyblivější. Ale zase jako je tam problém ten, že prostě ten zásobník a 330 alfa, OK, na 6 je to pořád pěkný, ale tady by, kdyby ty náboje měly alfa třeba 300, teda 130, tak no, jako OK, to už bychom byli na čirině, jo, ale nevím, těch 110 alfa mi přijde taková hodně malá, no. Každopádně tohle byla moje bitva tady s tímhle toho tankem, který za mě je pořád suprovej. A ať se kouknu, tak vypadá okolí Erlenbergu. Vidíme, že to je ty voho. Hej, jako myslím si, že jako když pomineme tady zástavbu. Ty vole, to vypadá zajímavě, ta mapa. Jako když se kouknete tady tohle město. Ty vole, tak jako v tom by mohly být zajímavý městský boje. Pojďme se kouknout do ulic. Jak vidíte, je to úplně vyrendrované to město. Jako... A, tady už je blok kamery. Jo, jako, koukněte, jak to město vypadá. Ty vole, to město vypadá super, zase blok kamery, tak prolítneme se. Ká, zvedne to. Jako, ty vole, za mě Erlenberg, zatím všech map, co jsem ukazoval, ten průlet, tak jako takovýhle město za mě vypadá suprově. Jako tady to, za mě jako tohle bych i chtěl, jako aby to bylo normálně hratelná část mapy, tohle by bylo suprový místo pro těžáky za mě asi. Jako tohle vypadá hodně zajímavě. A je samozřejmě už tolik ne, ale jinak tady takovýhle hodně otevřený prostor v dělíku taky vypadá poměrně zajímavě, tady všechny ty lesy takhle s křovíma, jako jasně, tady by se strašně kempilo. Ale jako tohle to vypadá fakt hodně pěkně na krajina, musím říct. Jako tady nějaký ty kopečky, ty, jako tady tohle by byla strašně kemp strana, ale jako musím říct, že tohle vypadá luxusně za mě, tahle mapa takhle. Tady vidíme ten hřeben, jak tady končí a pak to jde dál. Jako jasně, tady zase by to bylo strašně kempíci, ale jako myslím si, že kdyby se udělala redline zhruba tady někde na té řece,
a posunulo se to, aby heaviny fightili tady v tomhle městě, takže by to bylo hodně zajímavý v těch úzkých uličkách. Samozřejmě dva vraky a bylo by po hře ve městě. To ne, že ne, ale jako neříkejte, že byste nechtěli opravdu v nějakém takovémhle městě si to zkoušet, kdyby bylo to takhle průjezdný podobně a jako tohle by hodně vypadalo, protože tohle je hustá zástavba ve městě. To je středověké město a jako tohle by, myslím, bylo i hodně zajímavý. Nicméně je na čase udělat menší střih a přesunout se na výsledky, které budou přímo v samotném vodku. Tak jsme zpátky, krásně ve vodku. Jak vidíme, je opravdu první emečko, to kvůli tady té blbosti dole. Na normálním emku to tam není. Paskučovka za to, že se vykostil obě arty. A velká hráže za to, že se nastřelil 3 litry. Ale trefil za ním žádnou ranou spojence, což jako potěší vždycky. I když jako nemůžete dát tým, nemíš, když vám idiot vede do rány, tak kvůli tomu přijdete. Idiot spoluhráč vede do rány, tak přijdete o tom, kvůli tomu velkou ráži. TPčko dostalo motor ode mě, asi převodovku jsem mu skriplil. JP dostal muničák, 85 pás jenom. Easy, ten dostal pás podle mě, jo, tak souhlasí. Sučku jako, to jsem si vykleštila, motor kompletní, škoda, že nezahořil KV1, motůrek a arty na střelec na běč a pás. Top na damage překvapivě a jako vidíme, že je poměrně solidní náskok jako v týmu. Překvapivě ten náš rajčákovský tygřík. Tygřík jako vidíme, že ty staty jsou strašný. Ale nakonec tak samozřejmě premiák, nejvyšší týr, je škorpion. Na kterém udělá 100 damage za bitvu. Ajaj. Jako vidíme, že tenhle hráč je strašně špatný. Je, jako je poměrně ještě nováček, ale to je strašně špatný hráč. Vidíme, že levko, no prostě je pětková artina, no. Úplně vybalancovaná. TPčko, co získalo? Lehvašenovku. To zabilo nějak tí dva ty. Dva tanky o týr vyšší. A získalo lehvašenovku a přitom dal dva. Neudělal nic moc. Od nich celkem to zahrála Terka, kterou jsem poměrně brzo zabil. Pak tam ta 29, co zůstala až do konce, trochu něco škodovka 25, kterou jsem se snad ani nestřetl, ta byla na druhé straně, tuším. Jinak jako u nich ten tým jako moc nehrál, jako ty tanky, co měli podtahat u nich, co to bylo. 29 ta něco udělala, Terka taky něco udělala, no JP jako úplně moc ne, no. Od nás jako se čekal tahink. Od toho, možná od toho 40 TPčka Tigra, jako tam se to dalo čekat a Terka, jako můžu říct, že naše sedmičky úplně nesklamaly, ale jako ono se blbě hraje damage, když to sežere nějaká šeska. Ale jak jsme viděli v bitvě, tak jako to V nosmově, jako jsem bych asi řekl, byl jsem snad jediný modrej, co se týče barvy V nosmičky, takže jsem si zahrál, no. 1503 base expo taky moc potěšilo, samozřejmě kvůli expení, protože je tady násobeček a takový, tak jako 6700 expíků, to jako potěšilo, no. Taky to, že jsem viděl 14 000, když jako zkoukám, že jsem asi dal hodiny za munici, no. A tak nějak mi nevychází tenhle ten výpočet, dámy a pánové, abych byl docela upřímný. 5, 3, 2, 9, 4, minus 3, 4, 2, 1, minus 35, 5, 6. Jo, tak vychází to. Očividně z premiáku bych byl v mínusu. Což tak úplně by mi nevadilo. Krásná 11 minutová bitva, skoro 4 kiláky na to, 5 cpa asist. 240 na cinkáno. 13 stříleno z toho desetinu na 300 metrů. To ani nevím, co jsem zrkoval na takovou dálku, ale budíš. Asi toho grilla nebo co? Ne, artnu americkou. 36, 30, 28, takže víceméně co jsem trefil, to jsem probil, jsem cinkl snad jenom to TBčko dvakrát, když jsem mířil poměrně špatně, to bylo mým aimem. Jako za mě celkem solidní bitva tady s tím tankem. A ještě jsem, ježkově zraky, tady máme červinu, to je trošku jiný tančík. Já už jsem ho prodal. Aha. Už nevím, co jsem fakt říkal v té recenzi z toho roku 2016. Ale jako za mě, říkám, není to vůbec špatný tančík tohleto, no. Je to takový pěkný krteček.
Samozřejmě vím, že na to použil spíš model pětkovýho, lomeno tady německý verze, samozřejmě. No, kdo neví, že tady tohle vlastně ta Škodovka je bazzásobníková, má i svýho klona na pátém týru se škodováckým dělem stejným. Tak jako je to premiér ve službách Němců, no. Ale jsem se chtěl kouknout ještě na jednu věc. Aha. Battlehead samozřejmě zásahy z bitvy jsou strašně to. Aha, tak se asi na Battlehity nepodíváme, no. Nevadí. Jako za mě je to solidní tančík určitě, nesklame mezi šestkama, ale jako řekl bych, že co se týče šestkových medek, tak jako jsou tady určitě lepší. Jako budu ukazovat premiáky, ale jejich nepremiový verze, ať už je to 3485 či Cromwell, tak jako rozhodně bych řekl, že jsou lepší než to naše Škodovka, i když to není špatná. Nicméně to bude pro dnešek všechno. Já vám díky moc za sledování, obzvláště co jste si dokoukali až semka na konec. Přece jenom 20 minut dlouhé video, s budou se zase rozkecaty. Kecali 101. Budu rád za každý palec, komentář či odběr, mě to potěší a pomůže to kanálu v růstu, protože tyhle věci YouTube algoritmus miluje. Popisku videa naleznete Facebookové stránky, Discord a Facebookové stránky Discord Mody a taky e-mailovku, kam můžete posílat vaše povedené replay nahrané na whatreplays.com. Já se na ně kouknu a když se mi budou líbit, tak je zveřejním. Jo, jinak tenhle týden, kdy to natáčím, mi jeden z vás poslal replay s tuším na CS2 nebo něčím takovým. Odepisoval jsem mu, ale řeknu to pro jistotu ještě tady. Bohužel je to z předchozí verze. Pokud chcete mi poslat replay, který bych natočil, musí být z aktuální verze. Protože jinak, i když dám, že to je prostě jiná verze a že to může působit problémy, tak když kliknu a začne se jako načítat ten replay, tak takový to načítání předtím, než se člověk může přihlásit na jaký server, že chce, tak mi to spadne a nemůžu to spustit, jo? Takže prosím, jenom ze současné verze. Takže to už bude opravdu všechno, ještě jednou díky za sledování a u dalšího videa zase někdy. Aloha!